Ahoj Smaky a vítám vás do dalších simíků. Dneska budeme pokračovat, kde jsme minule skončili. A minule jsme byli tady na dovolený v džungli, kde jsme vlastně procházeli různé brány a zároveň jsme i prozkoumali tady ten chrám. No to už nejdu, ale jdem se vrhnout sem, protože upřímně já, když jsem to zapala, tak jsem si říkala, sakra, co jsem prošla, co ne, protože tady zrovna u toho chrámu, který jsme prošli, tak furt to je zarostlý, takže mě to trošku zmátlo. Ale jdu teda sem doleva, myslím, že tady jsme nebyli, po případě máme úplně vpravo cestu ještě. Musela jsem si koupit nový mačety, protože jsem je minule zničila, takže mám už dvě. A doufám, že mi jako vydržej, protože to bylo celkem složitý je sehnat, protože furt tam nebyl nějaký obchodník, který by je nabízel, takže to bylo takový složitý, protože tady na tý dovolený nemám počítač. Dostala se skrz. Archeolog v nouzi. Jdem si to přečíst. Vylovit batoh nebo jít dále nebo vylovit batoh k pomocí nějakého stonku květiny, to si myslím, že by nefungovalo. Vylovit batoh. No moc jsme mu teda nepomohli, spíš jsme to ještě víc zvorali, ale budíš, no tak archeologovi jsme nepomohli. Sakra, co to je? Cool. To bylo divný. To bylo fakt divný. Počkat, tam jsme se dostali teda, jo, jsme na novém místě. Jdeme se tady podívat, protože tady máme rovnou i nějakou truhlu, kterou vyzvedneme, co se mi strašně líbí, tak jsou tyhle ty motýlci, co tady jsou. A celkem mě mrzí, že nemůžete je sbírat, nebo chytat, nebo takhle, jo. Ale sra dělat. Získali jsme nějaký předmět, jo, my budeme celku bohatý, jo, tak nic moc běžně, jo, dobrý, jo. Mám celkem dost i jako piči fuku na sebe, různý proti pavoukům, proti tamhle tomu. Jinak tady mi to pátra po vykopané hromádce, zkusíme teda pátrat po vykopané hromádce. Jo, jasný, tam bude něco, jaj. Nic nevidíme. Je, to je hezký lidi, to je moc hezký. Rybařec 100% nebudeme, tady vlastně nic jiného není, tak tady aspoň zakutáme tohleto, vrátíme se zpátky a půjdeme vlastně doleva, takže tady byla jenom tahle bedna, nevadí, aspoň něco. Vrátili jsme se zpět a v toku se mi líbí tenhle ten papoušek, no nic, tady jsme byli, sem už nejdem a tady vpravo, to bych se mi to musela posunout, jo. Tak tady máme obří bránu, prosekat cestu mačetou, tato cesta je nepřístupná a zůstane tak po celou dobu tohoto vítu, možná bude přístupná o příští dobu. Já se tam mám vrátit dobře, tak jdem ukončit dovolenou, jdeme se vrátit domů a vrátíme se sem zpět, už jenom teda s tou dcerou, protože mámě se zrovna už moc nelíbí, že je dlouho na dovolený, že není doma. Je, to je tak hezké, když se vrátíme z dovolené a už tady není sníh, hezky nám tady prší. Teď je necháme tady, já musím zaplatit teda bohužel náš nájem, protože, nebo účty, protože zítra by nám vyply elektřinu a tak, což je jako dost temné, takže to nechceme. Sakra, zaplatíš to, nebo si tady budeš jako, bože, tak hezky to zaplatíme. Herkou, máme tady kocourka našeho, nechcípnul, neutek, takže dobrý, co aspoň doma, takže já vezmu už jenom dceru na dovolenou, vyrazit na dovolenou, jenom s, ne, bez dcery, jenom, ne, Makanda, ne, chceme být sami a vypadá to, že se mi to povedlo, bylo to také matoucí, vrátíme se zpět na to místo a mohli bychom zkusit, my jsme byli tady, zkusíme jiný ten, jakože pobyt, kde jsme bydleli tady to fakt jako veliký a jako 8 možností to tak jako nepotřebuje, proč je tady toho tolik? Dobrý, tady je to nejblíž. Aspoň odsaď se vždycky někam dostaneme. Početní, no radši dáme 3, když tak to zrušíme, vrátí nám peníze, ale jsme nejblíž k tomu místu, kam se musíme dostat. Já budu muset zase všechno mačetou. Ježíš, Maria, toto takovou dobu mi to trvalo všechno procestovat nebo prosekat, ale dobrý, to zvládneme, bohužel se mi to ohol, ty liány jsou fakt jako rychlý, no, holce už zarostly a už tam nikoho jiného nepustí. Já budu doufat, že ta brána, kterou chceme, jako do kterých chceme, takže bude teďka přístupná, doufám v tom, budu v to doufat, budeme v tom doufat všichni. A samozřejmě máme tady nové příběhy Lenochoda, asi to proběhnu celý sama, abyste pak už měli jenom tu velkou bránu. Jo, už tam není brána. Prosekat cestu mačetou. Upřímně nevím, co tam je. Pavouci, doháje. A mám nějaký postřik proti pavoukům. Nečekala jsem. Jo, ale vidíte, tady něco leze. I tak se postříkáme, kdyby náhodou někde vím, nějaký ten replent je. Replent na pavouky, jasný. Ne, já můžu jenom takhle postříkat jako... dobrý, tak nic, no. Ale tak... jo, ona se stříká sama. Oh, dobrý, ona je celkem chytrá, jo.
prosekat cestu tak znova. Doufám, že teďka na mě už tam nic nevyleze. Škoda, že tam ten pavouk není trošku líp vidět. Nebo že si ho nemůžeme chytit, nebo tak. Dobře, to už jako by bylo cool, ale bohužel to nejde. Zvládli jsme to? Co nás čeká tady? Vůbec nevím. Asi marně čekám. Ale budu tady mít nějaký... Aha! Oh, jaguar v džungli. Bohužel nemám odradit pomocí ohňohasiče, to bohužel nemám. Ale buď se nesmím ani hnout, nebo vyděsit jaguára. A upřímně nejsem si jistá, co bude fungovat. Já zkusím ani se nehnout, nebo vyděsit jaguára. Já se bojím, že když ho vyděsím, takže na mě zaútočí. Ale zase pokud se nehnu, tak na mě zaútočí. To je dilema, ty bogo. Vyděsíme jaguára. Většinou, když vidíte nějaký různý scénky, když vám ukradne to ne, spíš když vám třeba vezme psa z rohošky a takhle, tak oni se nehnou, takže já radši ho vyděsím. Zvládli jsme to, ty bogo, upřímně nevím, co by se stalo, kdyby jsme udělali to druhý. A trochu mě to zajímá. Bohužel to se mi asi už nestane, to bych na to musela mít hrozně velký štěstí. Máme tady opět nějakou truhlu, kterou otevřeme, protože tady nejde dát trošku pohled jako dolů ta kamera, což je škoda. Očividně tady máme teda jenom nachytání ryby. Máme tady dokonce i něco, co můžeme kutat, ale vlastně to je všechno. Tak sakra, proč tady... Kámo, tak teďka si upřímně říkám, proč tohle bylo za, jakože proč tam jsme se nemohli dostat. Sem jako nedoplavete, víte, jakože, nebo prostě něco, co je tady tak úchvatnýho, proč by tam byly ty dveře. To znělo jako vrtulník, což je divný v téhle hře. Na Sandrou kutáš celkem pomalu, jako. Něco jsme vykutali a teďka si říkám, jako to je taky asi konec, jakože zvládla, prošla jsem to celý, nebo na mě ještě něco čeká někde, jako nic mě nenapadá, protože tady to vlastně nikam nevede, jasný, můžu chytat ryby. Ale, hele, vodní návnata, to jsem ještě neskoušela, myslím. Cool, jít na ryby. Teďka by se mi ryby měly hrát maně sami do podběráku. Jako když se to tak vezme, tak já hodně často jako moc nerybařím v simíkách, jakože v těchto těch. Musí se nechat, že jako moc nerybařím. Celkový to půjde, ale vlastně fakt jsem to už prošla všechno. To mi přijde strašně jako málo, já jsem čekala toho víc tady, nebo aspoň, že jsme tam zase něco našli, něco jako v tom chrámu, jo. A tak a ono, nic. To mě trošku jako zklamalo. Nebudu kecat. Sakra, včely. Jak jako včely? Najednou já jsem chtěla ukončit dovolenou a najednou na mě zautočili včely. Jak zrušit? Oh, ona jim dala kytku. Jo, takhle ještě se na nás mohl něco zautočit. Ježíš Maria, to začíná být dost děsivý. Jdem se vrátit domů. To, co jsme dneska vykopali, nebo obecně, co jsme vykopali, jako na týhletý dovolený, tak samozřejmě si pořídím takový ten archeologický stolek a zkusíme tam něco vyšmrdlat štětcema, co získáme a popřípadě... uvidíme, co se dá s tím dělat dál. Tak, dali jsme si ho sem hezky tady jako ven a jako máme toho v celku dost. Samozřejmě všechno mám dost jako nějak jako zase naštvaná, oškrábaná, otrhaná. Ježiši, mara, provokat, ne. Si budeme hezky hladit čičinku. Tahle ta mladší naše, tak je fakt jako, bude to s tím asi hodně těžký, si myslím. Proč učte na to, co to je? To je nějaká soška. A mladší zatra nás jde potravovat. No co to je? Očividně se nám nudí i táta. Znuděný, seš moc doma, tak běž ven, ne? Já nechápu, máš tady bazén, krytý bazén. A ty nechodíš do něj, proč? Ty já bych tam byla pečená a vařená. Oh, my už máme pátou úroveň dovednosti archeologie. Dobrý, na to, že furt zkoumáme jednu sošku, tak zatím jsme se jako to moc jako nedozvěděli. To bude něco vzácného. Jedná se o pravý artefakt. Pokud bude v analýze pokrohy lepší si dovednost archeologie. Dobrá tedy. Procvičit archeologickou analýzu. Doufám, že to nerozbiješ, nebudeš takový jeli to a nerozbiješ to, teda pokud to jde. Což si myslím, že by to jako mělo jít jako realisticky. Je vidět, že jakoby tu sošku jak zkoumá, tak je to hodně na dlouho, co si budeme, už máme jednu hodinu a nevím, jak to dělám, už 3 hodiny. Jakože v simíkovském světě, ale času. Ale... Myslím si, že pro mě to je rozhodně něco nového. V životě jsem tohle ještě nedělala, takže si myslím, že by se nám to pak hodilo ohledně vysoké školy, že by jsme tam mohli něco s tímhletím zařadit. Dobře, tak hele, zpátky to vložíme a zkusíme se zkoumat extrahovat prvek. To je něco zajímavého. Co máme dál? Ověřit pravost artefaktu, jasný, to máme jich spoustu, prostě archeologickou analýzu z toho, co my už máme, okej. Okay.
Já asi nejlépe bych chtěla všechno jakoby objevit, jestli teda to je pravý, není to pravý a tak, protože takovýhle sošky, jak jsou šedivý z modlý hlíny, tak se mi to moc nelíbí. A ono, když je to barevný, tak si to můžete i vystavit. Což je divný, že já bych si konečně něco i vystavila. Jinak přijde mi strašně, že Benda jako má celkem namakanou hruď, ale čumte to na ty nožičky, jo, to je prostě, to je hrozný. Sorry, ale jdeš energeticky běhat, protože to jsou jak hůlky ty nohy. O můj bože, tak co to je tohleto? Kůžová křišťálová lepka. To mi trošku připomíná Indiana Jonesa, akorát, že to je klasická lepka, ne takhle ta prodloužená, škoda. Ale mega cool. Vložit do inventáře, jdeme prozkoumovat další věc. Nebudeš koukat na televizi, jdeš dělat další věci. Teďka jsme objevili všechno, co jsem, ne že bych všechno, co jsem našla, ale věci, které tam máme třeba jenom jednou, tak jsem se krávno už pěšla do školy, tak jsme všechno, hodí vlaštovkou třeba, jsme všechno objevili a očividně teda vyrazit samotnou, očividně teda všechno by mělo být teda pravý. Nebo zatím, co jsme objevili, tak máme všechno pravý. Já jsem asi cca v polovině našeho života, teďka, jo, můžu se kouknout, za 8 dní nám Cassandra zestárne, do mladý dospělý, aby se mohl jít teda na vysokou, což si myslím, že zatím jsme na tom velice dobře, co se týče nějakých dovedností a tak, jakože myslím si, že ohledně toho kreativního stylu, který jsme chtěli, nebo který jste chtěli být, tak se mi zatím daří, si myslím. Takže to vypadá zatím nadějně. A zatím mě asi nejvíc zaujala ta archeologie tady, jakože něco novýho pro mě. My jsme společně s mámou vařit, obě dvě vaří společné jídlo, tak to je náru hezký. Oh my bože, zase mi hoří. Vím, že mi nějaká slečna psala, že když to samozřejmě vylečím, což ano, logicky. Se mi teďka vypadly uši. Samozřejmě, když tu danou věc vylepším, tak je jasný, že už se mi to jako tolik třeba hořet nebude ničit a takhle. Což dává logiku. Zatím já to nemám tolik vylepšené, navíc teďka to musím stejně nahradit všechno, protože se mi to zničilo. Jako jo, jasný, je to jako určitě fajn, ale pak takový to za prvý, když to furt opravujete, tak aspoň máte součástky, což je jako dobrý. A zároveň říkáte si, sakra, proč vůbec jako tohle tam přidali. Já jsem tady vařila tak dobrý jídlo a teďka nemám nic a budu muset vařit znova. Říkám si, že možná v příštím díle, pokud teda bude, což asi bude, tak už bych asi Cassandru, asi bych dohrála těch 8 dní za kamerou a zároveň bychom ji už nechali vyrůst a bychom mohli teda na vysokou. Protože bych asi chtěla pravděpodobně zkusit teda konečně život na vysoký, jakože mimo domov. Já vždycky většinou hraju ve svém baráku a nebo je někam přestěhuju. A tentokrát bychom to mohli zkusit teda na tý vysoký, což ne, že ne, no to je celkem těžký. Zkoušela jsem to jeden den a vydržela jsem tam jenom jeden den, protože to bylo úplně wow těžký. Že bychom to zkusili, takže asi tak, já doufám, že se vám to bude líbit. Já se už na to teda netěším. Sakra, chtěla jsem jít na záchod, takže tak. A dnešní díl bude asi kratší, což si myslím, že vůbec nevadí. Já vždycky, když to stříhám, tak to je úplně hrozný. Takže tak, my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a příště teda jdeme na vysokou. A čus.